ti, kteří můžou pomoct s výstavbou stadionu a posvětit, aby ten stadion vznikl, tak jim chci říct, že to opravdu stojí za to. Ty zážitky, které na tom stadioně zažijí, tak opravdu je to obrovská síla. A ti, kdo to zažili, tak mi to potvrdí. A ti, kteří to nezažili a mohli by to zažít, tak těm to přeji.